Když se ovce bojí, tak se houfujou, ne? To se pleteš, kamaráde. Někteří se přímo modlí, aby strana a vláda šly konečně do prdele. Pak to teprve pořádně dostačí. Mě na tom celém lákalo to, že to má přesah do dneška. Žijeme prostě v době ruské propagandy, fake news, v době, kdy se lidé vraždí na objednávku. Vlastně jsou to věci, které, ač jsme v roce 1989, tak se klidně mohou stát dneska. We're actually fighting communism. What then? Russia. A tohle to je věc, která je podle mě srozumitelná napříč Evropou. These boundaries are coming down. We can all work together, and the suspicion is gone. And sadly, the suspicion is coming back. Předáme váš případ kolegům. Kolegům? Státní bezpečnost. A i když si častokrát myslíme, že se v té politice orientujeme a v tom, co hýbe tou společností, tak my častokrát reálně nevíme nic. Naručili jako sebevraždu, a někdo ji zabil. Každopádně musíte okamžitě zmizet. Nebo by se to sami mohlo stát i nám. We should be careful about who we vote for and considerate of who they represent. Proč to prostě nemůžeš nechat být? Dělají v tomhle státě všichni, nechávají věci tak, jak jsou, když jsou na hovno. Ten seriál samozřejmě není myšlený jako nějaký edukativní pro mladý lidi, ale myslím si, že je natolik srozumitelný, že když se na něj podívají, tak pochopí třeba, co tady bylo před tou změnou a co tady zase může být, když to špatně dopadne. A teď je přece jedno, kdo to tady bude řídit, ne? A mně, že všechno poběží dál, jak má. HBO Go. Vyzkoušejte zdarma.